OK? Jdeme na to! Jo! Nevidím jenom možnost, než rozsekat tu chvíli. Tenhle ten moment tady teď dělám, co mě baví. A dělám, co mě baví, i když v jejich očích nejsem dostatečně in, nejsem dostatečně frajerem, dostatečně cool, abych zapadl mezi ně. Ale seru na to, v jakým světle oni vidí mě. Ha! Tak mi teda pověz, na čem nejvíc záleží. Na tom, jak se cítíš, nebo jak to vidí v ostatní. Vidím lidi, jak se omezují kvůli druhým kolem. A potom mají schýzí, že jsou zaseklí jak totem. Takže nevidím jinou možnost, než rozpoutat ten kotel. Proto stále dupu na zem, aby rozfoukat ten pot. Takže makám na těch věcech, o kterých denně sním. Nevěřím, že je dám, já to prostě vím. No a pokud něco víš, no tak víra nemá smysl. A všechny pochybnosti v hlavě bálím jako laser. Je to energie, proudí ve mně život jako 230 voltů plných zásob. Je to euforie, neskutečná radost toho, že to šlape. A máme tuhle možnost. Je to harmonie, všechno hraje se vším jako symfonie. Dokola tu točím a suverénně. Jdeme proto svoje, když proudí ve mně nekonečná energie. Možná taky poznáš lidi od pohledu svěží a nedokážeš pochopit, co to z nich tak těší. A když ty lidi vidíš, doslova cítíš auru. A když to šíříš, je to jak dát se ledovou sprchu. Je to neskutečná svěžest, proto stále musíš běžet. A pokud nejdou s tebou, nech je klidně hledět. Základ toho všeho, dělat, co tě baví. A díky tomu energie v tobě jenom sílí. Je to síla, díky které můžeš neustále rozdávat. A energie, co tě žene, nenuceně pomáhat. A díky tomu všemu v tobě energie roste. A čím víc toho dáš, tím víc si to pošle. Je to nekonečný, takže na to není žádnej metr. A díky tomu můžu dávat bomby jako Jager. Jsem jak vítr, žádnej fígl, call me leader. See ya later, dream chaser. Rozdávám bomby jako bagger. Je to energie, proudí ve mně život jako 230.